Vážení televizní diváci, vítám vás u posledního srpnového vydání Kobeřických minut. V sobotu 21. srpna se uskutečnil na domácím hřišti druhý ročník turnaje mladší a starší přípravky s názvem Kobeřice Cup. Dne 21. srpna se na hřišti TJ Sokol Kobeřice uskutečnil druhý ročník Kobeřice Cup pro kategorie mladší a starší přípravky za účasti celkem 14 mužstev a cirka 180 dětí. V kategorii mladší přípravka se turnaje zúčastnilo 8 týmů z okresu Opava. Vítězem turnaje se stalo mužstvo SFC Opava. Naše družstvo v této kategorii obsadilo krásné druhé místo. Ve starších přípravkách se zúčastnilo turnaje 6 mužstev a domácímu týmu se turnaj podařilo vyhrát, za což mu patří velká gratulace. Celý turnaj se nesl v pohodové atmosféře a obešel se bez jakéhokoliv zranění některého z hráčů. Tým organizátorů chce poděkovat všem, kteří se na turnaji podíleli, především však všem rodičům, kteří se podíleli nejen na přípravě hřiště před turnajem, ale také se postarali o prodej občerstvení během celého dne. Organizátoři věří, že se tento turnaj stane tradicí, která bude v následujících letech úspěšně pokračovat. Thank you.
Stříbrná medaile a titul vícemistr České republiky míří do Kobeřic. Severní Morava 2, Tereza Lombardová, Ve dnech 18. až 22. srpna se ve Zduchovicích u Příbrami konalo mistrovství České republiky pony v disciplíně skoky a drezura, kterého se zúčastnilo 244 startujících. Na toto mistrovství se kvalifikovala i jezdkyně Tereza Lampartová s poníkem Diegem z pony klubu Kobeřice. Soutěžila v kategorii dětí 11 až 13 let na pony do 135 cm za Severomoravský kraj. Skvělého výsledku dosáhla Terka s Diegem, když se celkově umístili ve své kategorii na krásném druhém místě. Knihovna Kobeřice byla nominována na knihovnu roku 2021. Celostátní komise bude hodnotit práci i prostředí knihovny začátkem měsíce září, kdy je naplánováno setkání se zaměstnanci a vedením obce v prostorách obecní knihovny. Nominaci na knihovnu roku získala obecní knihovna na základě dlouhodobé a plynulé práce v rámci knihovny, spolupráce s obcí Kobeřice, ale také okolními obcemi. Knihovna vychází vstříc místním spolkům seniorů, pořádá besedy pro školy a školky. Zaměřuje se na práci s malým čtenářem, organizuje akce v knihovně i mimo ní. V roce 2019 se přestěhovala do nových, bezbariérových prostor, což se pozitivně promítlo do nárůstu registrovaných uživatelů a návštěvníků knihovny, převážně z řad seniorů a maminek s nejmenšími dětmi. Knihovna získala velkou uživatelskou plochu, která je rozdělena na zónu pro děti a dospělé, takže se navzájem neruší a děti mají svůj vlastní prostor. V knihovně mysleli také na teenagery, kteří mají svůj vlastní prostor s vyčleněnou literaturou. Nabízí oddělení s náboženskou literaturou nebo české literární klasiky. Toto již byla poslední zpráva dnešního vydání Kobeřických minut. Já vám za celý kolektiv, který tento pořad pro vás připravuje, děkuji za pozornost a těším se opět na viděnou příště.